Tak, dobrý den, já vás všechny zdravím. Připravil jsem si pro vás přednášku o vztahu náboženství a politiky vlastně v dnešním globalizovaném světě. Nebudeme se tady zaměřovat na nějaký jedno konkrétní náboženství, hodně se třeba dneska mluví, jo, o roli islámu v politice a podobně. Já bych vám rád podal takový jako kdyby komplexnější obrázek, kde vlastně se třeba dozvíte i nějaké věci, jak funguje právě třeba vztah náboženství a politiky na západě, jakou roli mají náboženské strany, jak vlastně třeba vůbec vznikají právě třeba náboženské strany na bázi třeba náboženských konfliktů, jaká je role náboženských politických vůdců a podobně. Tak můžete si třeba dát k tomu kafičko a začínáme. Tak tohle je taková základní přehledová mapa, která ukazuje, kde se které náboženství nachází. Není to jenom, že byste tady viděli, bylo, že je křesťanství, judaismus a islám, to asi tušíte, ale ukazuje to i vlastně vnitřní dělení náboženské. Uvidíte tady, kde jsou sunité, šíté, uvidíte tady vlastně to zajímavé třeba křesťanské náboženské spektrum Ameriky. Tady dobře můžete vidět, jak je Jižní Amerika tou žlutou barvou vlastně, jak je to nejvýraznější katolický kontinent, včetně Střední Ameriky. Vidíte tady Asii a tady ty takové tmavě šedé plochy, to jsou vlastně státy nebo části států, kde v podstatě žádné náboženství nepřevažuje. Vlastně není náhodou, že to jsou bývalé levicové autoritativní režimy, které nebyly obecně náboženství příliš nakloněny nebo byly i velmi ateistické, a svým způsobem je to vlastně do dnešních dnů jako kdyby pozůstatek tady těchto vlastně politických ideologií. Patří sem i Česká republika, která je trošku dneska takový sekulární ostrůvek v Evropě, ale jsou tady i některé východoevropské země a části vlastně dnešního Ruska. Tak toto je už konkrétnější mapa náboženského členění dnešní Evropy. Svým způsobem, tak jak jsou dneska ty náboženství distribuována v Evropě, tak je to pozůstatek v podstatě třeba 30-leté války a tady tohoto období konfesních konfliktů. Můžeme tady vidět vlastně jasně tou červenou barvou, které části Evropy jsou katolické, to je vlastně tady ten pás od Litvy, Polska, přes Itálii, Francii až do Španělska, ale patří sem třeba i Irsko. Naopak tady ten sever Evropy je hodně protestantský, respektive anglikánský, a zase naopak tady východní Evropa, Balkán, to je hodně vlastně pravoslaví. A pak tady taky vidíte takové vlastně zelené území, to jsou zase pozůstatky muslimských komunit, které tady vlastně vznikly ještě v době Osmanské říše, to znamená stovky let zpátky. To jsou vlastně původní evropští muslimové, dá se říci. A tady toto je vlastně teda ta dnešní náboženská mozaika Evropy. Vidíme tady taky Českou republiku, jako takový jako kdyby světle šedý spíš region, je tady pár červených takových políček na Moravě. Vlastně ukazuje to taky tu sekularitu současné České republiky, ale třeba taky bývalého východního Německa a Estonska. Každopádně Česká republika patří mezi jedny z nejvíce sekulárních zemí světa. No a vlastně jak to dospělo do té současné podoby, tady taky, že byl velký náboženský kvas stovky let zpátky, když se podíváme vlastně taky na ty různé konfesní konflikty a vlastně, že u nás začala 30-letá válka, nicméně potom následovalo velmi dlouhé období habsburské nadvlády nad střední Evropou, včetně dnešní České republiky. Dominantním náboženstvím byl katolicismus. No a zase v 19. století v důsledku vzestupu obecně nacionalismu, který se často právě vyhraňoval proti těm velkým nadnárodním impériím, tak i ten český nacionalismus byl relativně protikatolický, protože právě ten katolicismus byl, jako kdyby dá se říct, oficiálním náboženstvím té Habsburské říše. A do jisté míry potom to můžeme sledovat i v Masarykově politice a podobně, byť Masaryk se považoval za velmi hluboce věřícího křesťana.
Každopádně, tady potom na té sérii těch mapek vidíme vlastně ubývání religiozních Čechů, křesťanů. Tady vlastně v roce 91, to je ještě asi právě žije ta generace, která se třeba narodila za Rakouska-Uherska, byla pokřtěna, nebo respektive samozřejmě i za první republiky, se stále řada lidí hlásila ke katolicismu, byť již ne tolik, jako právě třeba na sklonku Rakouska. A pak tady vlastně postupně vidíme vlastně odchod tady té generace lidí a nemám tady úplně nejaktuálnější mapu, ale i na té mapě z roku 2011 je vidět vlastně Čechy už jsou výrazně sekulární, Morava je víc náboženská, ale ten úbytek je vlastně znatelný. Co se týká politiky křesťanské, tak určitě asi nejznámějším představitelem je Lidová strana, která taky vlastně vznikla už za Rakouska a vlastně existovala velmi dlouhou dobu až do dneška a je to spíš taková jako kdyby konzervativně centristická strana. Rozhodně to není nějaká náboženská strana, ale spíš je to normálně běžná strana tady toho typu, který jsem zmiňoval s tím akcentem vlastně křesťanských hodnot. No a co se týká toho složení křesťanské populace u nás, je to vlastně menšina. Jsou to tady ty, na tom koláčovém grafu jsou to tady ty části mimo tu modrou, to jsou vlastně lidé, kteří se k žádnému náboženství nehlásí, který je vlastně přes 60% a tady v podstatě jenom ta čtvrtina plus minus jsou katolíci a tady to jsou potom představitelé dalších náboženství, náboženských směrů. Jsou tady Československá církev husická, různé další vlastně protestantské denominace, různé evangelikální církve, které se sem dostaly po listopadu. Je tady samozřejmě malá muslimská, malá židovská komunita a tak dále. Určitě všichni víme vlastně, jak se proměnila role náboženství, náboženských autorit, papežů v průběhu evropské historie, že samozřejmě dřív byla výrazně silnější, dneska naopak je už spíš symbolická, to je zase samozřejmě důsledkem určitého specifického vývoje, kterému k Evropě došlo, tady je zcela vlastně klíčové ten epocha osvícenství, která také neprobíhala na všech místech v Evropě úplně ve stejný čas, ale přibližně to tak toho doba 18. 19. století a vlastně tady klíčový moment francouzská revoluce a vlastně její hodnoty a sekularismus a taky vlastně antiklerikalismus a ty se potom jako kdyby velmi podepsali na dalším evropském vývoji, na formování evropských ideologií, různých politických proudů, které už byly velmi často sekulární a některé dokonce i ostře protináboženské. Už jak jsem zmiňoval v tom předchozím slajdu, vlastně ty procesy osvícenství neprobíhaly všude úplně stejně. A vlastně Západ tady v tomto byl velmi specifický a Západ se vlastně s tou osvíceneckou kulturou stal i skrz kolonizaci a skrz vlastně ten ekonomický vzestup a modernizaci, která vlastně to potom provázela ten vývoj v osvícenecké Evropě nebo po francouzské revoluci v 19. století. A Evropa samozřejmě a evropské myšlení, filozofie ovlivňovaly svět, ale neovlivňovaly ho všude vlastně stejnou měrou. Určitě některé kolonie britské, francouzské a tak dále se v podstatě velmi adaptovaly tomu evropskému modelu. Někde to bylo, někde naopak samozřejmě byl odpor vůči té evropské expanzi. To je například oblast vlastně dnešního Blízkého východu, která byla taky velmi intenzivně kolonizována, nebo tam byly velmi intenzivní pokusy v některých částech o kolonizaci. Každopádně ne všude to osvícenství proběhlo, ne všude jeho myšlenky byly přijaty, ne všude mělo stejný vliv a tím pádem vlastně i některé části světa, jako právě třeba často islámský svět a některé jeho části jsou daleko více podobné vlastně tomu původnímu předosvícenskému modelu. Taky v rámci islámského světa je řada rozdílů v rámci sekularity nebo naopak stupně zbožnosti vlastně populace a stupně vlastně prosazování náboženství v politice. Obecně tady o tom procesu sekularizace světa, politiky, společenského života a dále hovořil a psal Max Weber. Tady ten
fenomén nazval odkouzlení světa. To ale zase neznamená, že v tom odkouzleném světě by vlastně nemělo náboženství žádný prostor a vlastně se zcela přesunulo do soukromí. Ne? Ono tam vlastně svým způsobem zůstalo, ale jenom takovou v podstatě symboličtější měrou. Velmi často se v Evropě setkáváme například s křesťansko-demokratickými stranami nebo s lidovými stranami, což zase, jak jsem tady mluvil o té české variantě, nejsou žádné jako kdyby náboženské strany, ale v určité míry to jsou takové konzervativní nebo centristické strany, které akcentují vlastně náboženské hodnoty. No, na řadě míst rozvojového světa dneska je stále jako kdyby ta role náboženství daleko taková víc součástí tradice té společnosti, lidé tam daleko víc, třeba symbolicky žijí jako kdyby nábožensky, to není jenom Blízký východ, ale třeba taky Latinská Amerika, tamní prožívání křesťanství a obecně náboženství je tady v těchto částech světa jako daleko přirozenější součástí života, což je třeba rozdíl proti Evropě, kde některé země, jako třeba Česká republika, jsou velmi výrazně sekulární. Ještě jeden zajímavý pojem, který se právě objevuje u výzkumu náboženství a jeho role v politice, to je takzvaná politická teologie, ta je zase spojena se jménem Karla Schmitta. A v podstatě tady ten pojem svým způsobem se jako kdyby zabývá sekularizací vlastně náboženství v politice, jakým způsobem se vlastně už ne přímo náboženskými formami promítá náboženství do současného moderního politického života. Tady určitě řadu příkladů bychom mohli najít třeba v současné Americe, ale o tom si ještě řekneme později, nebo případně v Izraeli, kde vlastně třeba, když se podíváme na židovskou identitu, tak tam má řadu vlastně různých segmentů, kde vlastně ten náboženský je samozřejmě velmi důležitý, ale není to zdaleka jenom jeden. Je řada třeba Izraelců, kteří se považují za Židy, ale jsou jako kdyby velmi sekulární a tak dále. A Izrael třeba, který se považuje taky formálně za sekulární stát, třeba akcentuje ve své politice náboženství ve větší míře než třeba většina dalších států. Jo, takže všechno tady toto je možné právě zkoumat i prizmatem politické teologie. No, už vlastně u osvícenství a francouzské revoluce jsme se vlastně zmiňovali o tom vzestupu vlastně sekularismu, potlačování vlastně moci náboženských autorit, papeže a podobně. Tady trošičku konkrétněji, jak to vlastně probíhalo v průběhu té francouzské revoluce, to bylo spíš jako kdyby samozřejmě ze zdola tím revolučním kvasem. Ten protiklerikalismus vedl až vlastně k perzekucím duchovenstva. Dokonce ve Francii byl určitý čas revoluční vlastně vytvořený zcela vlastně nový kalendář a vlastně ten katolicismus byl vlastně zcela postaven do pozadí. Byl vytvořen kult nejvyšší bytosti, ateistický kult rozumu, to později nebo poměrně rychle na to bylo zrušeno Napoleonem. Nicméně tady v tom je možné sledovat právě ty výrazně sekulární základy současné moderní francouzské politiky. U nás to třeba byly zase josefínské reformy Josefa II., což zase samozřejmě to byl, že jo, autokratický monarcha, byť vlastně osvícený, ale byl to jako kdyby výrazný reformátor a řadu právě tady z těchto změn, které přivedl jinde jako revoluční kvas, tak tady jejich naopak autorem byl přímo jako kdyby rakouský císař. Potom o několik desetiletí později, už vlastně po sjednocení Německa, tam se třeba můžeme setkat vlastně s pojmem Kulturkampf, kulturní boj, což zase byly snahy kancléře Otto von Bismarcka o omezení moci katolické církve. A tady těchto samozřejmě procesů bylo v Evropě vlastně celá řada, tak jsme si zmínili jenom ty nejdůležitější z nich. Tady mám několik ilustračních obrázků k tomu, o čem jsem mluvil. Tady vlastně vidíte vlastně vyobrazení toho kultu nejvyšší bytosti vlastně v době Robespierra, v době francouzské revoluce. Tady vidíte, určitě znáte z obrázků císaře Josefa II. A jeho vlastně tady ty titulní stránka toho tolerančního patentu a tady trošičku to i překrývám, ale tady vlastně to je zase karikatura z konce 19. století. Tam hraje vlastně Bismarck
šachy politické a politicko-náboženské s tehdejším papežem. No a tady teď si něco povíme o roli náboženství vlastně v západních demokraciích. Zase není to zcela jednoznačná vlastně problematika. Vlastně když se podíváme na jednotlivé západní státy, tak sice samozřejmě není nikde nějaký zásadní problém, nebo v podstatě není i málo kde nějaký potenciál nějakého náboženského konfliktu. Byť jsou i výjimky, a o tom si taky ještě něco řekneme. Každopádně tady taky existují vlastně různé modely vztahu mezi náboženstvím a politikou. U nás vlastně v té ultra sekulární, dá se říct, stále České republice taky to často vyvolává různé diskuze. Prezident Zeman se nalezl velmi jako kdyby dobré přátelství s kardinálem Dukou a velice jsou si i v těch kontroverzích velmi názorově blízcí. Co se týká potom třeba Spojených států, tak ve Spojených státech zase, byť je to zase sekulární demokracie formálně, tak tam náboženství hraje nesmírně důležitou roli. Zmiňoval jsem ten Bible Belt a konzervativní protestanty vlastně na jihu Spojených států, kteří vlastně velmi výrazně ovlivňují tu konzervativní část americké politiky, hlavně republikány. Jenom pro zajímavost, já jsem se tam kdysi v biblickém supermarketu koupil tričko s nápisem moje víra a politika nemohou být rozděleny, citát ještě potom z nějakého žalmu, to je jenom pro ilustraci, jaké právě věci se třeba používají v amerických vlastně jako kdyby volebních kampaních, že skutečně jako americký prezident, včetně Trumpa, musí mít křesťany na paměti a samozřejmě usilují o jejich hlasy. No vlastně já jsem tady zmiňoval, že existují různé přístupy. Podle mě se dají rozdělit v podstatě do dvou nebo případně do tří vlastně skupin v demokracii vztahu mezi náboženstvím a politikou. Je to vlastně taková daleko větší vlastně symbioza mezi státem a politikou na straně jedné a náboženstvím. To je právě třeba příklad Spojených států a Izraele. Tam daleko větší propojení náboženství s politikou a obecně náboženská terminologie se vyskytuje v politice daleko víc. A naopak takový jako kdyby opačný model v rámci západních demokracií, to je takzvaný jako kdyby státní sekularismus, ten zase má své kořeny ve Francii a vlastně v tom obecně v těch jako kdyby osvícenských hodnotách a ve francouzské revoluci. A naopak je to velmi výrazná snaha vlastně o oddělení náboženství a politiky a o oddělení vlastně jako kdyby ekonomické závislosti náboženských společenství a církví jako kdyby od státu a podobně. A tady právě kromě třeba Francie, tak to jsou i vlastně jako kdyby některé bývalé francouzské kolonie, typu Quebec, je možné tady podobný model nalézt v Belgii, v Mexiku. Donedávna bylo taky velmi sekulárním státem Turecko, ale to se vlastně v posledním desetiletí za vlastně současného prezidenta Erdoğana začalo výrazně měnit. No a pak jsou tady samozřejmě kombinace obou modelů, jak občanského náboženství, tak státního sekularismu, což třeba sem určitě zařadit řadu zbylých evropských západních zemí, včetně vlastně České republiky. V České republice vlastně taky formálně stále není odluka státu a církve, byť vlastně za pomoci vlastně těch církevních restitucí pomalu vlastně k té odluce dochází. Tady ten první model toho takzvaného občanského náboženství, neboli civic, nebo civil religion, ten název vychází vlastně z eseje Roberta Belaha. Blízko k němu má taky vlastně myšlení a některé texty vlastně Erika Fegelina, dalšího politického filozofa. Ten text Občanské náboženství v Americe z konce vlastně 60. let v podstatě byla se zaměřuje právě na to propojování různých právě náboženských motivů a jejich vlastně vyjádření v politice, že vlastně byť formálně podle ústavy vlastně jsou Spojené státy vlastně sekulární stát, tak na stranu druhou v podstatě také
respektují v podstatě velmi hluboce taky jako kdyby víru a náboženské přesvědčení. A v podstatě, jak jsem říkal, tak ty náboženské skupiny, včetně různých jako kdyby fundamentalistických a relativně velmi konzervativních, tak mají v Americe velmi výrazné slovo i v tom veřejném životě, včetně politiky. No a ten specifický vlastně americký vývoj, který zatím není příliš dlouhý, je to v podstatě jenom několik málo století v podstatě, a také vlastně určitý aspekty některých vlastně protestantských teologií a obecně vůbec ten fenomén přistěhovalectví a toho amerického zázraku a vlastně vlastně toho nového světa a tak dále, tak v podstatě postupně těm Spojeným státům dodávali i, došlo tam vlastně k propojení určitého jako kdyby náboženského myšlení, takového jako mesianistického právě s politikou a v podstatě ty hodnoty, těm hodnotám americkým, které jako kdyby primárně nebyly náboženské, tak vlastně začalo být dodáváno určitý jako kdyby náboženský aspekt. Co to jako kdyby v reálu znamená? Tak třeba američtí prezidenti se zcela běžně vlastně ve svých projevech odkazují na Boha a vlastně své projevy často zakončují slovy a Bůh pomáhej Americe, Bůh pomáhej Spojeným státům a podobně. V amerických kostelech často narazíte na americké vlajky a podobně. Jsou to různé taky diskuse o kreacionismu a podobných vlastně dalších věcech souvisejících vlastně s teologií, tak to tam vyvolává poměrně jako kdyby neobvyklé diskuze, které asi bychom si těžko mohli v našich podmínkách tady představit. No a na druhé straně zase máme ten francouzský model, velice odlišný vlastně od toho amerického, který usiluje naopak o výrazné oddělení náboženství a politiky. Ten, jak už tady bylo několikrát zmíněno, tak vychází vlastně z francouzské revoluce, myšlenek o osvícenství v podstatě etabloval se až později, až vlastně za třetí francouzské republiky. Ten systém se nazývá laicité, jako kdyby laicita v podstatě v češtině sekularismus. A to zase samozřejmě neznamená, že by náboženství nemělo prostor ve veřejném životě, ale musí být velmi striktně odděleno. To znamená, například se to výrazně týká francouzského školství, kde třeba nesmí být přítomny náboženské symboly. Jo, v nedávné době se to projevilo různými vlastně diskusemi a takovými jako kdyby menšími konflikty třeba o nošení náboženských šátků, muslimské symboliky, židovské, křesťanské symboliky vlastně ve francouzských školách. Zase tady je to celkem vlastně asi pochopitelné, na druhé straně to zase to vyvolává trošku jako kdyby opačné problémy, že jo, ti studenti, kteří jinak náboženští nebo z náboženských rodin, kteří by jinak vlastně studovali a integrovali se v těch státních francouzských školách, tak musí jít vlastně teďka do těch škol soukromých, kde tady tyto omezení neplatí, ale tam samozřejmě už se ta integrace může být jako kdyby daleko, daleko problematičtější. Takže zase tady ty aspekty toho někdy až příliš přísně vynucovaného sekularismu taky vlastně můžou nakonec být kontraproduktivní. No, zmiňovali jsme vlastně, že i třeba právě v Evropě jsou různé přístupy k náboženství, je v některých státech daleko víc nábožensky založených lidí. A samozřejmě tam, kde ta právě společnost je trošku tradičnější, kde to náboženství hraje větší roli, jako třeba právě to může být Polsko, nebo Španělsko, nebo Itálie, tak tam některé vlastně problémy, které třeba u nás by nevyvolaly příliš velkou diskusi, jako třeba právě otázka potratu, používání antikoncepce, jestli se bude ve školách učit evoluce nebo kreacionismus, legalita rozvodů a podobně, to asi by tady nebylo nějaké, jako kdyby nějaká velká politická otázka, velké politické téma, ale jenom pro zajímavost třeba až do roku 1997 v silně katolickém Irsku nebyl vůbec možný rozvod. Do značné míry právě z náboženských důvodů. Já jsem zmiňoval ten vzestup politické síly právě amerických poměrně fundamentalistických nebo poměrně výrazně konzervativních křesťanů, hlavně z amerického jihu. Vlastně hovoří se obecně o
velkém vlastně náboženským revivalu, což v podstatě reakce na ty sekulární osvícenské ideologie, na určité vlastně, je to určitě jako kdyby výraz zklamání, deziluze a podobně. A to je, ten se vlastně objevuje globálně. A tady toto velice dobře právě popisuje knížka Boží pomsta a Jill Keppel. A k tomu si ještě něco řekneme víc. Právě Gilles Keppel je vlastně současný francouzský politolog, orientalista, právě zaměřují sice hlavně na Blízký východ, islám a podobně, ale taky na třeba na francouzský islám a obecně na taky na roli náboženství v politice. Napsal řadu knížek, hlavně právě zaměřených na Blízký východ a islámský svět, ale ta knížka z roku 1991 je v podstatě, která se nazývá Boží pomsta a má podtitul Muslimové, křesťané a židé znovu dobývají svět. Je to v podstatě do určité míry taková komparativní studie, která vlastně srovnává právě ty revivalistické, ty znovu obnovující se náboženské procesy v rámci různých velkých náboženských komunit v různých částech světa. A vlastně dneska, že jo, ta diskuse je hlavně o islámu a islámském fundamentalismu, terorismu a podobně, ale vlastně Keppel tady v té knižce dokazuje, že v podstatě k podobným projevům náboženství fundamentalismu, někdy i radikalismu a terorismu, nedochází jenom v islámu, ale taky vlastně i třeba v judaismu nebo v křesťanství. A to už tam v té knize se nevěnuje víc nějakým dalším náboženstvím, ale dneska vlastně to můžeme vidět i v rámci hinduismu, radikalizace hinduistů v současné Indii, radikalizace buddhistů, příklad současné Barmě, Myanmaru, a podobně. No, je docela taky zajímavé vlastně vidět, že ty ultrakonzervativní, fundamentalistické vlastně odnože všech náboženství svým způsobem vyznávají trošku jako kdyby společné hodnoty, že vlastně by byť na první pohled vypadají jako zapřísáhlí nepřátelé, třeba křesťanští a islámští fundamentalisté, tak v podstatě asi na řadu tady těch různých problémů typu právě třeba práva homosexuálů, práva na potrat, důraz na rodinné hodnoty, tak asi na tom by jako našli velice snadno společnou notu. A tady vlastně jenom pár takových ilustračních obrázků právě k těm problematickým aspektům v západním světě, hlavně teda v souvislosti s křesťanstvím, ty různé fundamentalistické radikální směry, například současné Polsko a některé vlastně politické síly propojené s ultrakonzervativním klérem a vlastně tady takovým typickým hlasem tady této části polské společnosti je Radio Maria. Ve Spojených státech jsem právě říkal, je řada velmi konzervativních křesťanů. Někteří jsou skutečně jako kdyby fundamentalisté i v tom negativním slova smyslu. V určitou dobu tam byla třeba kampaň boje proti, dokonce násilného boje, útoky na lékaře, na kliniky, které prováděly potraty, které samozřejmě byly z jejich hlediska v rozporu s Božím zákonem. Tady zase vidíte, dá se říct, jako odpadlického kardinála Williamsona, vlastně z ultrakonzervativnější části katolické církve, v podstatě jednu dobu dokonce exkomunikované, který zase měl velmi, velmi kontroverzní názory vlastně s ohledem, vlastně byl to vlastně popírač holokaustu. A tady dole zase vidíme jeden z mnoha murálů v severním Irsku, které tam jsou vlastně mimo jiné do dneška. Několikrát jsem tam byl, teď jsem se asi před 2 měsíci právě odtama vrátil. Ty murály jsou tam velmi dobře udržované, některé z nich jsou skutečně velmi jako kdyby bigotně nábožensky nesnášenlivé, že tam jde o konflikt vlastně Irů versus anglických přistěhovalců, jedni jsou katolíci, druzí jsou protestanti a v podstatě náboženství hraje velmi, velmi výraznou roli v jejich identitě. Tady ještě vidíte Davida Koreše, obálce časopisu Time, což byl zase vůdce jedné velmi sporné, násilné evangelikální sekty v americkém Texasu. No, ten náboženský revival na západě a třeba i v České republice po roce 1989 probíhá různými formami a
často vlastně lidé nemají ani nějak podchuť se vracet k těm starým mainstreamovým náboženstvím, které jsou taky různě propojeny s různými kontroverzemi v současnosti, a skandály církví a tak dále, ale hledají nějakou novou alternativu. Můžou to být různé směry přicházející z Indie, z Dálného východu, může to přicházet ze Spojených států. Jsou to takzvané nová náboženská hnutí, a ty, které jsou jako kdyby mezi nimi kontroverzní, například v osobě jako kdyby jejich vůdců, kteří například tu skupinu využívají jenom jako určitou formu biznisu nebo manipulace lidí podobně, nebo k sexuálnímu zneužívání, tak ty se nazývají v českém prostředí sekty. No a tady zase máte několik různých jako kdyby ilustračních obrázků. Já mezi to nedávám samozřejmě jako kdyby rovnítko, je to spíš jenom taková ilustrace, co se třeba objevilo tady právě u nás, nebo co přišlo k nám právě z venčí po listopadu 89. A teďka tak dva slajdy spíš jenom tak možná trochu pro odlehčení, ale jenom jakým způsobem třeba v té sekularizované společnosti vlastně se objevují nějaké jako kdyby alternativy za tu religiozitu, vlastně za tu určitou potřebu nějaké jako kdyby transcendence. U řady lidí to může být například sport nebo nějaké jako kdyby kulturní záležitosti, různé technoparty a podobně, které taky právě současní DJové pracují s různými náboženskými motivy jako kdyby ve svých jako kdyby hudebních výstupech a podobně, ale třeba ten sport a obecně, že každou neděli se konají ligové zápasy a je to vlastně taky určitá jako kdyby ritualizace a jako kdyby určitá vlastně substituce za třeba právě to chybějící náboženství. No pak je to ještě taky se objevuje, ale to už není jenom na západě, ale je to jako kdyby globálně a má to zase různé motivy, ale třeba i kult a někdy ještě jako kdyby jste takové jako zbošťování různých jako kdyby politiků, které někdy může být jako zcela dobře míněné, může pocházet jako kdyby ze zdola, například třeba některé aspekty, které jako kdyby obdivu k Václavu Havlovi, který určitě byl jako kdyby velice výrazný, velice jako kdyby pozitivní osobnost, ale myslím si, že některé projevy obdivu vůči němu po jeho smrti vlastně, že možná by nad tím trošku kroutil on sám hlavou. Zase v některých zemích je to pečlivě politickým establishmentem budovaný vlastně kult osobnosti, ať už jsou to žijící politici nebo žijící politici, kteří se srovnávají s nějakými kultovními výraznými vlastně osobnostmi, nebo jsou to potom různé autoritativní režimy, kde už tady ty kulty těch politiků vlastně jsou tím režimem v podstatě jako kdyby vyžadovány jako něco samozřejmého a minimálně navenek tady tomuto obrazu, tomuto kultu těch politických vůdců vlastně musíte být loajální, jak se můžete dostat do problémů, do opletaček s úřadama, jak říkali Rychlejší. No a tady v těch několika posledních slajdech té prezentace, už se blížíme ke konci, jak se bojte, tak jenom malinko taková jako kdyby diskuse kolem pojmů, který se velmi často vyskytují právě třeba v tisku, v televizi, v médiích a ty pojmy nejsou příliš vlastně vysvětlovány a ty pojmy původně třeba vznikly úplně jiným způsobem nebo byly zamýšleny, ta jejich logika úplně šla úplně jiným směrem než tu, kterou potom vlastně jako kdyby získali. Jejich jako kdyby používání právě třeba novináři, kteří jim příliš nerozuměli. To jsou právě třeba pojmy jako fundamentalisté, radikálové, extremisté, sekty, které jsou většinou, tyto pojmy jsou chápány jako kdyby velmi negativně u nás. Ale ty pojmy mají svůj určitý základ, třeba právě fundamentalismu se dostaneme za chvilku. Zase samozřejmě není každý radikál náboženský fundamentalista, že jo, máme řadu různých jako kdyby radikálních skupin, které se vůbec k náboženství nehlásí. A naopak máme řadu fundamentalistů, kteří zase nejsou třeba politicky radikální a podobně. Ale pak samozřejmě existují jejich propojení. Sekty. Zase v češtině ten pojem má velmi negativní význam, ale když se podíváme třeba v angličtině a řekne se jako religious sect, tak spíš je to jako kdyby náboženská odnož. Jako kdyby. Takže sectarian conflict v anglicky vlastně znamená spíš jako kdyby konflikt nějakých jako kdyby náboženských skupin, ať třeba v rámci jednoho náboženství nebo mezi náboženský, ale není to konflikt nějakých jako kdyby svědků Jehovových versus
scientologů, jo, nebo něco takového, jo, že skutečně někdy i ten překlad jako může být trochu zavádějící. A tady ještě jenom úplně ve stručnosti právě k tomu pojmu fundamentalismus, který je velmi užíván, často jako je nadužíván a není moc vysvětlován, je chápán většinou negativně. A když se řekne asi fundamentalista dneska, tak pravděpodobně každý si nejspíš vybaví nějakého toho muslimského vousáče, radikálního islamistu se samopalem maskáčí a tak dále, nebo se jde prostě odpálit bombou a podobně. Ale ten pojem vlastně původně vůbec neměl s islámem nic společného, nebyl dokonce ani míněn nějak jako kdyby negativně. Ten pojem se vlastně objevil v souvislosti zase s tím velmi konzervativním americkým evangelikálním protestantismem a v podstatě na začátku 20. století vyšla série svazků, která se nazývala anglicky The Fundamentals, která právě obsahovala stati napsané různými protestantskými americkými teology, kde právě byl velmi kritizován ten sekulární životní styl, vlastně ten sekulární život, vlastně kterým část Američanů žije a kteří nehledají Boha a kteří vlastně stavějí konzum nad vlastně všechno vlastně ostatní. Takže v podstatě to byl jako kdyby míněno pozitivně, jako návrat ke kořenům, fundament, návrat vlastně k tomu fundamentu. Jo. Tady ta fotka, kterou vidíte, tak to je vlastně, to jsem tuším v roce 2014 vyfotil v Americe v Ohio a je to vlastně u zdejšího protestantského baptistického kostela a je tam vlastně můžete tím menší písmy vidět, že oni tam říkají, že jsou independent a že jsou fundamental. To neznamená, že by chtěli říct, že jsou to křesťanští fundamentalisté a bigotové a podobně, ale naopak, že oni vyznávají ty pravé základy vlastně křesťanství. No a tady ještě malý komentář vlastně k tomu, jaký je právě v médiích ten obraz náboženství církví, náboženských společností, sekt a podobně. Že ty dnešní média samozřejmě jim jde vlastně o sledovanost a v podstatě mě nezajímá často nějaký náboženský mainstream a nějací jako kdyby umírnění teologové a běžný život křesťanských církví a běžný život muslimů a podobně, ale právě je velká pozornost právě zaměřená na ty nejkontroverznější aspekty náboženství, což samozřejmě já to nechci žádným způsobem zlehčovat. Určitě skandály vlastně v církvi sexuální nebo islámský fundamentalismus a radikalismus jsou jako kdyby velice důležité věci, kterým je potřeba se věnovat, ale na druhou stranu pokud se mluví o tom, tak by měl být i vysvětlený určitý kontext, vlastně v jakým prostoru, vlastně, jaké procento třeba představují vlastně ti fundamentalisté, extremisté a tak dále, a že třeba naprostá většina křesťanů, muslimů a příslušníků dalších náboženství vlastně nejsou nějak vyhranění nebo nějak radikální, nějak fundamentalističtí, ale snaží se žít nějakým běžným životem, respektovat zásady své víry, ale a často to jako kdyby kritizují tady ty kontroverzní stránky, ale dost často právě v těch mainstreamových médiích je to vytržený z kontextu, lidé samozřejmě zajímají senzace a právě skandály, krev a terorismus a podobně, takže to potom trošku zase deformuje ten reálný obraz vlastně tady těch náboženských skupin a církví. Vlastně v podstatě už jsme skoro na konci a tady ještě jenom, jak právě v různých náboženstvích ty vnitronáboženské konflikty vlastně vytváří potenciál vzniku různých politických stran nebo různých fundamentalistických hnutí, radikálních hnutí. Jsou to různý právě teologický koncepce, které v rámci těch náboženství nejsou jednoznačný. Že jo? Třeba Severní Irsko a katolici versus protestanté. To je, myslím, že obecně známo tady ten spor. V islámu určitě každý zná spor mezi sunity a šíty, což je taky velmi starý teologický spor, který v některých obdobích vlastně velmi vyvřel, někdy vlastně zase naopak o tom nebylo vlastně prakticky slyšet. Dneska, že jo, sunité versus šíité využívají dvě velmoci na Blízkém východě, šítský Irán, sunická Saudská Arábie a její spojenci, a
jo, zase tím prosazují svoje politické cíle. Jo. Něco podobného taky najdeme v rámci judaismu a v dnešním vlastně Izraeli, různé vnitrospolečenské, vnitronáboženské spory v izraelské společnosti, které jsou taky jako kdyby velmi, velmi složité. Takže ty samozřejmě nemusí to vždycky tady ty napětí se přelít do nějakého jako kdyby násilí a do podobných projevů. Může to skutečně mít podobu třeba právě vzniku specifických skupin politizovaných nebo politických stran právě reprezentujících ty jednotlivé proudy. Jo? No, ale někdy to zase naopak skutečně může přerůst i ve velmi radikální politiku nebo i v podstatě v násilí, prosazování násilí ve jménu náboženských hodnot. No a já vám moc děkuji za pozornost, došli jsme nakonec. Možná natočím ještě potom další pokračování tady té přednášky, protože samozřejmě mám víc daleko právě třeba rozvinuté ty kapitoly, které se vlastně týkají právě třeba islámu, judaismu, hinduismu a taky vlastně to jejich prolínání vlastně s politikou je velmi specifické a velmi, velmi zajímavé. Pokud vás to, tady toto téma zajímá víc, tak napsal jsem některé jako kdyby knížky, které se tady k tomuto tématu k němu mají velmi, velmi blízko, tak jenom pro inspiraci. No a nebo se taky podívejte třeba na můj blog, kde právě tady tento tématu se taky věnuju. Tak ještě jednou díky moc za pozornost.